Takže jsme na třetím letišti dnešního 13. dne naší akce a je to dvůr Králové. Tady za mnou vidíte věž a restauraci a tak dále. Zase tak jako většina českých letišť, velmi příjemná klubová atmosféra. Tady mají dráhu 1028. My jsme přistávali na 1.0 proti větru. A jinak dráha je asi 800 metrů dlouhá, je to tráva, nijak to nedrncá, takže velmi příjemné přistání. A tady opět, jako to děláme na všech letištích, kam přiletíme, tak jsme předali nějaké výcvikové pomůcky a pamětní listy činovníkům místního aeroklubu a nyní budeme pokračovat dál na další čtvrté letiště. Ještě tady uděláme jako všude tady nízký průlet a 2 360, abychom pro vás všechno vyfotili a zachytili. Takže díky za sledování zatím a ještě se dneska ozvu. Naschledanou.